Srdečně zdravím. A možná některé z vás už mohu pozdravit o rocnopoty Daese Amša, což je pozdrav andělů hvězdného Avalonu, který znamená ať je Avalon přítomný nebo dávno zapomenutý. A jedná se tady o hvězdný Avalon. A tohleto video je jedno z prvních, které budu věnovat svému, řekněme, duchovnímu jazyku, nebo spíš by bylo příhodnější říct sakrálnímu jazyku, ve kterém lze hovořit s anděli hvězdného Avalonu. Jedná se o Endraloni, neboli Endralonštinu. Já jsem Endralon z Avalonu, je to moje karmické jméno a tento jazyk jsem stvořil proto, aby se mi dařilo lépe komunikovat se svými anděli, anděli hvězdného Avalonu. Po mnoho let jsem na tomto YouTube kanále vykládal karty, takže je pravděpodobné, že když se díváte na toto video, tak víte, o kterých andělech tady hovořím, jakou mají energii, jakou mají kvalitu. Vlastně jazyk Endraloni vzniknul náhodou. Jsem vlastně takový Conlang Master by luck, tvůrce vlastně jakoby jazyka náhodně. Protože když jsem tvořil knihu Endralon, Rockwheel Ahvai Rishi Daeseam, nebo chcete-li Rockwheel Ahvai Rishi Daeseam, tak když jsem tvořil tuto knihu, netušil jsem, že mě to vlastně přivede i k tomu vytvořit sakrální jazyk pro komunikaci s anděli. Nevím, jak dohloubky nebo jakým způsobem tato videa povedu. Netuším, kam nás to zavede. Nechci si tady hrát na nějakého, řekněme, guru, který má návod na to, jak mluvit s anděli. A tady jde skutečně jenom o to, že channelingem mi přišel ten celý jakoby jazykový systém ke komunikaci s anděli, s těmi, které mi také vlastně přišly channelingem před několika lety. A je to moje radost, je to moje potěšení. Někdo si sedne v neděli k sudoku. Já otevřu Endralon a jsem tam. A neřekl bych, že mým cílem tady by mělo být nějaké edukování, to asi ne. Spíš bych chtěl spolu s těmi, kteří Endralon jako tu knihu vlastní, proniknout vlastně do tajů toho jazyka. A chtěl bych vlastně projít asi zřejmě výslovnost a možná projít nějaká úvodní slovíčka, časování sloves a podobně. Možná ten obsah půjde svou vlastní cestou a já budu rád, pokud budete součástí té cesty. Samozřejmě, pokud byste chtěli vědět o Endralonu víc, stačí navštívit mé webové stránky a odkaz naleznete v popisku videa. A co říct k Endraloni? Endraloni vlastně jsem tvořil skutečně jako intuitivně. Hodně věcí mi prostě jenom chodilo. Sám jsem z toho byl jako až udivený, nikdy bych si nemyslel, že budu tvořit jazyk na to, když si nepřipadám jako nějaký mástr ani v českém jazyce. Nicméně stalo se a Endraloni se vlastně jako zrodilo. Říkám Endraloni a říkám Endralonština. Endralonština je jazykovým způsobem česky prostě správně. Endraloni mi to chodí tak jako víc vnitřně. A je pro mě, možná bych mohl říct ctí, že můžu tyhle ty věci teď s vámi tady sdílet. A pokud naleznete chuť, můžete tenhle ten svět tohoto jazyka se mnou objevit. Nevím, s jakou pravidelností ta videa tady budu uveřejňovat. V každém případě byl bych rád, kdyby to mělo nějaký větší smysl z toho dlouhodobého hlediska. Konec konců, můj cíl
byl na počátku, abych já hovořil se svými anděli. Teď se zdá, že cílem může být podpořit ty, kteří hledali tu cestu, jak s nimi hovořit, tak jako navázat i s nimi nějaký jakoby vztah skrz tenhle jazyk. A možná pro ostatní to bude spíš takové rozptýlení nebo pobavení, kdo ví. Ale to už nechám na těch nahoře. Tak jo, tak takhle jenom pro úvod. Hm? Vrocno po ty DSM.